Vítejte u našeho dalšího unboxingu. Pokud jste neviděli ten první, podívejte se na ten první unboxing dětské pyrotechniky. A jsme tady u dalšího unboxingu. Dneska jsme si objednali pyrotechniku za 2500 korun na letošní Silvestr 2020. Naše peněženka zaplakala, ale za to naše srdce jsou šťastná. A jdem se podívat na to, co nám vůbec přišlo. Takže to tady rozřízneme. Když tak, že se komentovat, děkuji, patří. To se teď jste připraveni na královský pohled. Takže. Je to zase překlo, počkaně. Co bych tam stalo vříznout pro efekt? Kdyby ta krabice se mohla použít. Já vím, no. Ale na to sere. Koukám, dámhle si s tím. Tak, konečně jsme se dostali ven a řízli jsme boky. Dostali jsme dárek k nákupu, což nás docela zajímá, co je to, že se to rovnou podíváme jako první. Tak, co to bude? A dárkem je zapalovač s logem kanálu Vylomeniny. To zaostříme výborně. Zkoušíme, jestli pálí. Zatím nepálí, tak počkejte. Tak uděláš si brdo, ne? Dárek. Nějaký blbý joke. To si dá do našeho týmu úplně funkční. Tak jsme dostali krásný zapalovač s logem Vylomeniny ovšem. Ne, zrovna dvakrát funkční. Ale vypadá to pěkně. Jo. Jako neškrtá, ale teďko. Oh, zážim. Že máme zapalovač Vylomeniny, který škrtne jenom z 10. Ale máme zapalovač zdarma, což se vyplatí. Tak, máme si ho tady dopředu a jdeme dál. Jako další, tady máme jednu krabičku Pirátů, které jsme si objednali, protože jsou hodně velký a ne, dělám si legraci, jsou levný. Tak, dále jsme tu objednali superovou věc na focení, jsme si objednali 4 barevné dýmovnice, které máme na barevné fotky. Teď vám sem nějakou střihnu, jestli jsme už vyfotili nebo ne, spíš ne teda. Potom tady máme jednu bílou dýmovnici, druhou bílou dýmovnici. Tak, co se podíváme dál. Já bych dal tuhle s tou. Jsme si tu objednali Thunder Flower, což jsou vystřelovací trubice, prostě jakoby kulový pumy. Malý, chtěli jsme vyzkoušet, dáme na to nějaký video, takže sledujte. Potom jsme si tady objednali 60 petard cracker, protože byly levn a jejich 60, takže z toho uděláme nějaký slunčko nebo kobereček. Tak teď můžeme to sem. Dál tady máme, ty nemůžou chybět, klasické bombky. Jo, to, jestli chcete někdo začít s petardama, tak to je určitě nejlepší volba. Jako další, tady máme další petardy, Doom Boom 2G. Jo, 2G plus tam neměli bohužel, tak jsme museli koupit tyhle sty. Ale taky se tady použít, jo. Potom tady máme triplex stroboskop, prostě klasický stroboskopy, 3 kusy, silnější stroboskop, všichni víme, co je stroboskop, kdybyste nevěděli, tak video odpalování, unboxing pro děti, tak to je, tam to máme. Dále tady máme ještě jednu bílou dýmovnici, opět na focení, a ještě jednu bílou dýmovnici, takže máme 4 bílé dýmovnice. A potom tady máme další piráty. Potom se dostaneme, tady jsme koupili, to jsme ještě neměli, Donner Vogel Kalibr. Je to taková něco mezi masařkou od Piroka a normálním motýlem. Má to dobrý efekt, takže jsme to museli koupit. Tak, potom jsme tu koupili nějaký světlice, který bude mít do ruky zase na focení. Je to docela stylový, pokud chcete mít hustý fotky, jak tohle je na to nejlepší. A abychom nebyli troškaři, koupili jsme jich 6. Tak tu máme prskavky. Na Vánoce, že jo? Potom jsme koupili Ninja Petardu, což je prostě pirát, akorát to má 3 výbuchy. Takže to bude docela dobrý. Je
těšíme se na to, snad to bude dobrý. Potom pokud někdo znáte takový ty pískací raketky, který prodávají všude, tak tohle je ono. Akorát jsou to normální kompakty, máme 4 po 25 kusech, takže pokud někde chcete udělat velký bordel, tak tohle je dle mýho ideální volba, protože to je levný a je jich tam prostě 25 a máte to 4x. Takže Scream, jo. Pak protože chceme dělat nějaký upgrady rachejtlí a potřebujeme levně ty rachejtlový motorky, tak tohle stálo 75 korun a máme těch motorků 12. Takže takový, nečekejte to žádný efekt, ale pro nás ideální. Jinak v poslední dobou strašně draží tohle z těch rachejtlů, takže už se to ani nevyplatí. Potom jsme tady koupili malý kompakt Edwin. Dále, tady máme ještě jedny krekry. Třetí krekry. Druhý kompakt Edwin. Tady položím takhle sem. Potom tu máme 3x kompakt Lumpík, anglicky Multiboy, který se nám prostě jsme chtěli koupit nějaký kompakty, který jsou levně vyzkoušet, že jo? Protože jako velký kompakty budeme kupovat zase vždycky v Kauflandu, Lidlu od Piroka. Až ověřená značka. To položím 3x. Dále, měli v Black Friday, měli to tam snad za 36, takže jsme koupili prostě 24 římanek jsme koupili. To bude prostě, si tu udělám nějaký zapalovač. Takže nasledujte dál, protože z tohohle budeme dělat nějakou super věc. A položíme to sem. Jako poslední, tady máme naši specialitu, který jsme to objednávali hlavně. To jsou petardy Silvery Flower, který mají dnes asi 13 gramů, prostě mají 13 gramů výbušní složky. Což jsou, co jsem se našel, asi zatím nejsilnější petardy třetí kategorie, protože ono to je ještě spojen prostě spontánou, takže to proto je tolik, ale jinak ostatní mají maximálně 5, takže pokud chcete sehnat nějaký do 21 let, tak to jsou nejsilnější, co seženete. Ostatní jsou potom už na, musíte mít průkaz odpalovače na to, abyste je získali. Přitom jsou nejsilnější prodejní petardy. Těch je 10 a stále nás asi 250 Kč, takže není to taky levný, ale chtěl jsem to zkoušet. Takže rozhodně koukejte na naše video, protože to bude epický. Rovno jeden jsme ho zkoušet potom na stavu. A potom jsme dostali ještě dárek, zase samolepku kanálu Dlomeniny. Doporučujem, je to celkem dobrý kanál. Takže my doufáme, že se vám náš unboxing pyrotechniky líbil. Tohle je první z unboxingů, potom ještě budeme dělat asi unboxing, co jsme nakoupili v Kauflandu, prostě v obchodech vždycky, takže nás taky sledujte. Čekejte taky na video, co budeme odpovat tohle nejsilnější petardy, to bude taky určitě zajímavý. Budeme dělat nějaký video, jak fotíme, jaký zvědají fotky s tělnicí, abyste si mohli teoreticky nafotit fakt epický fotky s výmovnicema a se světlicema. Jinak nás určitě sledujte, lajkujte, sdílejte, budeme rádi. Těšte se na další videa, unboxingy. Teďkon vydáváme video každou středu a sobotu v 9.30 a od štědrýho dne do Silvestru budeme vydávat video každý den, takže doufám, že se vám to líbilo. Koukejte na další videa a čau.